Sponzoři pořadu Dobrou chuť a neb Kuchaři na cestách vám přejí příjemné sledování. Generálním partnerem pořadu je Savoy West End Karlovy Vary. Dobré ráno, dobrý den, já vás opět zdravím z Třeboně. Sice se to narýmuje, ale je to tak. Protože samozřejmě, jak už jsme se minulý týden bavili, Radka nás pozvala do Vratislavského domu, tady v Třeboni přímo na náměstí. No a protože má nějaké zpoždění, Radcek má zpoždění, teda Radka, tak se zatím podíváme po Třeboni. Tak je zima, tak se aspoň trošičku zahřeju tím, že se tady podívám třeba do zámecké zahrady, nebo tady let kolem, no prostě se projdu. Tak pojďte se mnou, teda jestli chcete. A já doufám, že jo. Tak hezký den při sledování dalšího pořadu Kuchaři na cestách a neb Dobrou chuť, po případě Dobrou chuť a neb Kuchaři na cestách. Tak když dojdete na náměstí tady v Třeboni, tak přijdete k docela velmi zajímavé vychytávce. To je taková tabule, která je interaktivní a vy si tady zvolíte určitý bod, který chcete prozkoumat a ono vám to hezky, buď v češtině, v angličtině, v němčině nebo v italštině, začne vykládat příjemným hlasem to, kde se vlastně nacházíte nebo to, co vás zajímá. Já si myslím, že to je docela zajímavá věc. A neviděl jsem to v každém městě, to musím uznat. Tuhle tabuli najdete přímo u vchodu do zámecké zahrady, kam se za chviličku podíváme. No a pokud by vás zajímalo něco víc, tak samozřejmě o Třeboni se to dozvíte nejenom z této tabule, nebo z mého vyprávění, nebo popřípadě z Radčinyho vyprávění, ale určitě to najdete na internetových stránkách. Stačí si najít Třeboň a okolí. No, tak já jdu do zámecké zahrady a pokud máte čas a nespěcháte, tak pojďte se mnou. Tak já vás ještě jednou vítám v Třeboni. Musím vám říct, že se fakt těším na tento týden, protože Radka vždycky vymyslí nějaké zajímavosti a její kuchaři, kteří u ní vaří, tak já si myslím, že jsou to pánové a dámy na pravém místě. My jsme teď v zahradě, v zámecké zahradě a bohužel teď, jak už je zima, tak to tady není úplně tak krásné, jako třeba v létě. Já když jsem tady byl v létě, tak je tady všude posezení, jsou tady lavičky, je to tady nádherně upraveno a musím říct, že když jsem tady byl naposledy a seděl jsem tady, tak se tady tak jakoby příjemně rozjímá. Je tady příjemná atmosféra a je tady Takový ten klid na duši, který člověk třeba hledá, když je ve stresu a stále ve městě ten největší schon. Ale to sami znáte moc dobře. Tak pojďte, projdeme se trošku. Tady vidíte Třeboň, my jsme vlastně tady přímo na zámku a hned tady vidíte jeden z největších rybníků, rybník Svět, pak je tady druhý a to je opravdu veliký rybník, ten se jmenuje Rožumberk. A pak tady, jak sami, když se takhle uhnu, jestli se můžeme podívat, tak tady těch rybníků je opravdu hodně a ta Třeboň je vyhlášená, nebo vůbec Třeboňsko je vyhlášeno těmi rybníkářskými dá se říct vyžitím, protože, jak už jsme se bavili, Petru zdar, kdo nemá rád ryby, já je teda moc nemusím, tak samozřejmě chápu, nic moc mu to neřekne, ale je spousta, jak se jim říká, tichých bláznů, kteří sedějí a teď nahodějí a teď sedějí a čekají, až něco chytějí, že jo. Někdy taky ne, někdy chytějí taky rýmu místo rybu, ale tak každý máme rád něco jiného. No a tady, když se půjdeme pojít ještě kousek dál, tak tady vidíte, teď se bohužel do zámku nedostaneme, že opravdu ten zámek je krásně vybavený, hodně zachovalý a ty vnitřní interiéry stojí za to zhlédnout. Tak dneska se bohužel, jak jsem říkal, do zámku nedostaneme, je to velká škoda, ale třeba někdy příště,
až do Třeboně pojedeme, třeba v létě natáčet, tak se domluvíme tady s vedením a třeba nás tam pustí. Není to krásný? Nyní jsme prošli zámkem a takovou branou se dostanete do zámecké zahrady. Teďko už je to tady takový, no prostě zima, co se dá dělat, ale zkuste se sem přijít, projít, podívat se, prostě tak jakoby odrelaxovat a třeba přijdete na jiné myšlenky. Třeba vás napadne, co dobrého si uvařit k jídlu. Protože třeba já osobně rád koukám na staré historické filmy a miluju, když je tam třeba něco z té doby, z těch kuchyní, kde se něco vařilo. Jo, stará jídla, jak se to upravovalo, kolikrát jako opravdu člověk žasne, jak ta technologie a vůbec všechno to jde kupředu. Že ještě před pár lety to tam mačetou, že jo, a dneska to všechno dělají stroje a no, víte, dobu nezastavíš a čas už vůbec ne. Tak já teda, pokud se nebudete zlobit, opustím zámecký park a pomalinku a listě půjdu za Radkou, protože doufám, že už dorazila. To víte, máme 9:30, koukejte. Letí to letí. Tak já jdu. Prosím tě, to je z čeho to je? Z perníku. To je z perníku? Mm-hmm. Počkej, to je ruční práce, jo? Ano, to je ruční práce. Tady je na tom stromečku vidět, každá ta koule je vlastně jinak. Aha. Dobrá. Počkej, já to si nechala jako udělat na zakázku ano, takhle? Ano, ano. To dělali tady někde? Tady to dělá místní tady. Aha. Paní, která se tomu věnuje už roky. Jako, já jsem viděl koule opravdu z čehokoliv, ze všeho možného, ale z perníku teda vidím poprvé. To je fakt super. Počkej, já tady teda dozdobím. Hele, teď mám, počkej, mám to, aby to nespadlo, že jo? Já tam dám ještě. A to, ale výhoda je to, že když vám skončí ty vánoční svátky, tak ty sníst. Koule ano. Můžete sníst. To je velká výhoda, přátelé. To je velká výhoda a ten perník vydrží dlouho. Jo? A jak se dělá taková perníková koule? No, možná nám to někdy Radka prozradí. A nebo pozveme třeba ty lidi, co to dělají, že by nám to ukázali. Určitě. A ještě? Jsou perníčky, mm-hmm. Jsou takhle. Rybička. Zase každý originál. Je dokonce tam ještě nahoře, jak je ta koule, tak je to i hvězda betlémská. Jako, to je místo špice. Aha. Já nemám moc ráda klasické Vánoce, skoro vůbec. Tak já vím, že ty nemáš ráda nic takový klasického a standardního, to už za ty léta vím. Prosím tě, a tady tu keramiku to vám dělají kde? To dělá pan Ivoš Sláma, tu keramiku. Pan Ivoš Sláma? Ano, Ivoš Sláma, my máme i výlohu tady, když se podíváte, máme tady spoustu věcí, dokonce i jeho sochu, kterou dělá, máme tady i páva Třeboňského, který se prochází po náměstí. Teď jsme ho honili v parku, toho páva, ale. Oni jsou dva a neustále se prochází a jsou tak domestikovaní, že vůbec nevadí auta. Takže vy musíte stát za ním, až oni laskavě přejdou kamkoliv. Jinak, pokud to někoho zajímá, tak přezimovávají na stromech v zámku. Takže jsou tady celoročně, dovedou vylítnout až do výšky x metrů nahoru na parapety, takže najdete vy u oken domů. Je to on a ona, jeden je zbarvený do hněda a jeden je zbarvený do takové modro-zelené a my máme tady takovou i keramickou právě keramický výtvor od pana Iva Slámy, se kterým spolupracujeme vlastně celou dobu, co funguje, to znamená od roku 89. Radko, řekni mi, to jsou ti pávové od toho pana. Ale ještě trošku taková možná zajímavost. Pan Sláma ty pávy nikdy neviděl. On je prostě udělal jenom tak, jakoby před Vánocemi, že ho to napadlo. Mm-hmm. A ještě se to potom zvlášť aranžuje, to budeme teprve dělat. Je to ve velké míse, mm-hmm. Je u toho tráva a ten páv je zasazen vlastně jakoby v bílém sněhu, který se, na to se používá ten bílý malinký drcený písek lesklý. Aha. Hele, Radko, ještě jsme se bavili minulý týden o tom svatém Petru, kterýho si dala panu Ivovi jako dárek. To dělá taky on? Ano. To všechno dělá ano, on? Všechno dělá, on dělá originál i vlastně vlastní sochy. Jednak dělá klasickou keramiku, tady mm-hmm. tu
formy na ní, ale jeho manželka a dvě dcery se tomu věnují, takže každý kus je originál, i třeba na těch kapříkách tady. Mm-hmm. To znamená, že ten kapřík nikdy si nekoupíte stejný. Myslíš tadyhle dole, jo? Ano, ano. Tam je rozdíl mezi tím, když je ten kapřík glazovaný, to znamená, mm-hmm. že má buď bílou, anebo tu barevnou glazuru, tady to má mm-hmm. dokonce i vánoční hvězdy. A mezi tou terakotou, ta hnědá terakota má tu výhodu, že může být i ve venkovním prostředí. To znamená, že vám nepopraská nebo nezharisuje. Jasně. No hele, samozřejmě všechno to, co vidíte na stolech. A já se nedostanu ke slovu, přátelé. To vůbec nevadí, protože Radka spustila a já už se nedostanu ke slovu. No nicméně, Radko, my to teď tady začneme všechno připravovat, ano. Já ti pomůžu. Ano. No dneska toho asi moc neuvaříme, ale to je jedno, protože jsme tady u vás ve Vratislavském domě celý týden. Výborně. Tak jo, tak my jdeme tady. Tak ještě teda, jak si to šperkujeme. Tak pojď. Tak já to hodně hele, dělám, co mám dělat? Co mám dělat? Řekni mi, co mám dělat. Ne, co mám dělat? Šperkovat teďka. Já fakt musím pomoct, Aha. No. Musím uznat, že jako tohle to je fakt neskutečný, protože tady, jak vidíte, i tam jste viděli před chvilkou, že tady všechno se teprve naváží, všechno se připravuje a to natáčení tedy tady bude v tom Vratislavském domě, kde budeme vařit a kde si uděláme nějaký dobroty a kde se podíváme na to předvánoční, prostě tu atmosféru a to všechno. To je neskutečný. Jako, když si vemu, že tady je Radka sama, k tomu mi pomáhá jedna paní a teď ti pomůžu já, jako to klobouk dolů, přátelé. Jako fakt klobouk dolů. Dneska si toho asi moc neuvaříme, ale třeba si něco hezkého povíme. A ještě jedna věc. Já se vrátím ještě k těm vánočním ozdobám z toho perníku. Vidím to, fakt to vidím poprvé v životě. Nevím, jestli jste to někde viděli vy, ale má to fakt velkou výhodu. Po Vánocích koule sníte a nemusíte nikdy nic skladovat, že? No nic, tak já jdu teda pomoct Radce a snad to všechno zvládnem. Radko, mám to odnosit to za... to je jedno. Já to tam odnosím, protože tady je fakt dneska frmol. Ať se trošku hneme. A ty furt neotravuj. Tady nemusíš točit, když tady makám, ne? Vypadáš... Tak jo. Bude to dneska trošičku hektický den, ale tak je pondělí, my to všechno připravíme. A aspoň vidíte, že opravdu všechno se dělá za plného provozu. Neomezujeme restaurace, děláme to tak, jak to opravdu je a jestli dneska nestačíme nějaký recept, tak je určitě stačíme od zítřka. Ještě tě to nepřestalo bavit? Ne? Lída nám udělala bramborový salátek, panečku. No, tak jo. Jak už jsem říkal, jsme ve Vratislavském domě. Dneska tady všechno připravujeme, protože tady budeme dělat vánoční, takovou, nebo předvánoční kuchyni. Uděláme si nějaký, vím, že budeme dělat, myslím, kapří hranolky a nějakou paštiku z ryb a polévku nějak, myslím, že zelňačku, nebo o čem jsme se to bavili. Nevím, co všechno, tenhle ten týden tady budeme dělat, ale bylo toho moc. A věřte mi, že to musíme všechno stihnout. Dneska máme první den, všechno připravujeme, naváží se zboží, takže tak, no. Ještě něco? Nebo co? Čau Lukáši! Počkej, Kubo! Jo, to je Kuba, to není Lukáš, to je Kuba. Čau Kubo! Já už jsem to zapomněl zase za ten týden. Máš toho hodně? Mám docela hodně. Jo? Potřebuješ s něčím? Děkuju za rozhovor. Tak nic, tak příště. Tak jo, hele, nechte nás to už prosím vás připravit. Kluci, já vím, že chcete hodně záboru, já to chápu, já jsem rád, ale jak jsem splavený a spocený a uřícený a neupravený, to snad všichni vidět nemusí, ne? Čau. Marku, chceš, teď jsem se do toho zakoktal. Chceš čaj?
Ne, děkuju. Nechceš čaj? Tak, my už jsme se spolu viděli minulý týden na Pěšárně a ty vlastně pendluješ, jak mezi Vratislavským domem, tak mezi Pěšárnou. Přesně tak. Sunkám. Ty jsi, pokud vím, specialista na pizzu, rád vaříš, rád jíš, rád cestuješ, máš přítelkyni a je ti 20? Přesně tak. Je mi 20. Je ti 20. Ty jsi tady z Třeboň? Já jsem Třeboňák, ano. My tento týden budeme tady ve Vratislavském domě v Třeboni vařit s Markem. Možná třeba ještě nám někdo dorazí, nevím, netuším, ale určitě přijde i Radka. No a pan Ivo a další a další. No, co si budeme vařit? Marku, my jsme spolu připravovali vlastně přes e-maily a jsme domluvali přes SMSky, že budeme dělat rybí tatarák, ano. Pak, že si uděláme čočkovou polévku. Tak. Pak, že nějaký pomazánky nebo co. Přesně tak. Protože vy, pokud se nepletu, tak vy vlastně jako Pěšárna máte své vlastní uzený ryby, nebo jak to tady? Jak to tady? Ryby jsou tady odsud, jsou tady uzený. Aha, vlastně vy si to uvidíte sami. Počkej, a pak tam máme ještě co, protože máme pět pak receptů. Pak tam bude sladká pizza. Jo, to je s těma strouhanýma perníčkama, tak, že jo? To jsem vánoční pizza a musím říct, že to je vychytávka, kterou jsme teda tady dávali dokupy, protože říkám, no tyjo, tak to by mě nenapadlo, ale Marka to napadlo. Pizza těsto, na to dáme jabka, na to dáme cukr z kořici a ještě to postrouháme navrch perníčkama a dáme to udělat jako pizzu. Bomba věc, určitě. A ještě tam máme něco, co to bude? Ještě tam je něco. Sandál. Na bílém víně. Jasně, báječný. No a možná si ještě něco vymyslíme, že jo? Nechceš fakt ten čaj, já jsem si nechal udělat čaj, tak si trhni nohou, mi to jedno. Já si dám kafe. Prosím tě, jak ty vůbec jsi se dostal k profesi kuchaře? Mně tak jako ani nic jiného nenapadlo. Od malička mě to prostě bavilo, jo. Tak jsem u toho dostal. A u vás doma někdo je kuchař nebo není? Jo, děda byl. Děda byl kuchař. A ty jsi tady Třeboňák? Já jsem Třeboňák. No. A jak se ti líbí v Třeboni? Jezdíš třeba rád jako do Prahy nebo někam vyrazíš? V Praze je na mě moc lidí, já jsem rád tady je klid. Jo. Mám to tu rád. Tak já se omlouvám, teď to zastavíme a samozřejmě za chvíličku se vrátíme, protože my jsme tady Marka odchytili ve chvíli, kdy ani já ještě nemám dopitý kafe a Marek si nedal ani snídaní pomalu. Popravdu je tady firma a vidíte to sami. Tak my Marka necháme trošku upravit. Hezky ti tady, tam jste vlasy, hrůzou. Nebo měl točit strašný strach, ale já jsem říkal, ať se toho nebojí, že to fakt bude všechno v pohodě. Tak, půjdeme na to? Můžem. Za chvilku začínáme. Tak já, než se to tady všechno rozjede, tak jsem si zatím nechal upéct. Támhle, pojď se pojádat. Tady děláme rozpejkaný bagetky. Marek nám dělá rozpěkaný bagety a houštičky, bylo krásně čerstvý, voňavý. A já jsem si tady zatím rozkrájel kostku másla, což je 250 gramů, jo. Tady mám 200 gramů salámu, to je, může to být, já nevím, poličan nebo klobása, to je na vás, ale maďarská klobása nebo ten paprikář třeba, co mám, je nejlepší, jo, tomu věřte. Teď jsem si tady na drobou linko nakrájel cibuli a teď jedu na drobou linko do kurky, můžete je klidně nastrouhat, pokud by vám to dělalo problém, je kráje také na drobno, tak se můžete klidně nastrouhat, žádný problém. Je to velice rychlá pomazánka, já ji říkám maďároš hungáriš pasta, nebo no, to je takový prostě pomazánka na chlebíčky, když nevíte rychle, co by, tak nehledejte, jak to říkají v té reklamě, ale pojďte si to tady takhle udělat sami. Hele, máš tam struhadlo, ať to nemusím tady krájet. Jo. Přines mi struhadlo, jo. Tady to samý vlastně si uděláme s tím česnekem, ale tenhle je lépe si nastrouhat. Děkuju. Znáš tohle pomazánku, Marku? Neznám. Neznáš? Děláš pomazánky rád nebo neděláš? Pomazánky ani ne. Nemusíš pomazánky. Jakou pizzu máš nejradši? Jakou nejradši děláš? Pálivou. Pálivou. Máš rád feferonkovat? Mm-hmm. Hele, co ty, my jsme se o tom bavili, já to řeknu, že ty nejseš moc vánoční typ. To nejsem. Nejseš. Čoče, já na tebe vím takových věcí, ale... Ale hele, vím, že máš přítelkyni a co ona má ráda. Máš pro ní nějaký dar? Jako k Vánocům ne, ještě čas. No jo, ale tak jako jsi třeba nad něčem přemýšlel. Jo, ale nic jsem nevymyslel. Ne. A ptal ses vůbec? Ptal, ona říká, že nic nechce, to je těžký. No přece ti nebude říkat, jako musíš něco vymyslet taky, ale ptal ses. Jo, ptal jsem se to. Jo. A kde jí máš?
přítelkyni? No. To nevím. To teď, jako, teď zrovna nevím, kde. Aha, tak to je dobře. Tak taky zavolej, ne? Ahoj, jak se máš? Už jsi s ní dneska mluvil? Jo. No tak to je dobře, už jsi popřál všechno, hezký den. Přesně, to pusál všechno. To už mám za sebou. To už máš za sebou. Je dobrý, tak jo. Hele, teď já tady nakrájím ten salám. Co dělá tata? Co dělá ta bageta? Ještě chvilku. Na kolik minut je tam dáváš rozpíct? Na 10. Na 10 minut, jo. Hele, ono tyhle ty bagetky a to všechno se dá koupit někde v obchodních sítích, že jo? Jo, to mám všechno. Normálně rozmrazí. Dáváš to tam rozmražený nebo jako to tam ne, dáváš? Ne, normálně zmrzlou bagetu během 10 minut. Takže to si můžu udělat i doma, že jo? Můžete, určitě. Potřebujete čerstvé pečivo, tak prostě si to rozpečete. No a my se tady nakrájíme a za chvíličku jsme zpátky s Markem. Marku, jo, vytáhni to. Nespál se, polož to sem. Jsem tady dodělal pomazánčičku. O, to je vůně. No, není nad čerstvě rozpečené pečivo, že jo? Víš, jak se to dělalo dřív? Nevím. To byly starý housky, třeba 3 dny, 4 dny, bo byly tvrdý. Tak si dala pára, nechala se jí třeba, jakoby, že si vařil vodu a z toho šla pára. Aha. A na to si dal ty housky a oni vlastně tou párou zase změkly. Tak se to dělalo za stará. To si ještě pamatuju já, když jsem byl malý. Tak to dělala moje mamka. Tak je to. Hele, přines mi nějaký nožík, nebo počkej, tady máme vidličku. Au, teda ložičku. To z toho takhle stáhnu. Chutnal jsi to? Co bys tomu přidal ještě? Hop, co bys tam přidal? Sůl určitě ne, pepř. Může být, takže přidáme ještě trošku pepře, ať se zepře. Prosím. No a když tak teda tadyhle, máš nůž na bagetku? Jo. Tak přines, nakrájíme a sníme. Nebo ne? Jo, nakrájíme a sníme, protože co s tím jinýho? Jednoduchý recept, viděli jste sami, 2-3 okurčičky sterilovaný, 250 gramů másla, buď tam trošku do toho můžete přidat zakysaný smetany, 3 lžíce nebo tu jednu tu, popřípadě 1 tatarku v pytliku. Zamícháte tam do toho salám, čabajku, paprikář, co chcete, cibule nebo šalotka, sůl, pepř, česnek a to je všechno. Pak už si popřejete jenom dobrou chuť. Takže dobrou chuť. Sponzoři pořadu Dobrou chuť aneb Kuchaři na cestách vám přejí příjemné sledování. Generálním partnerem pořadu je Savoy West End Karlovy Vary.